Tak nejdřív k Plzni. Plzeň začíná gólově řádit, že jo, hodně to drhlo v začátku sezóny, ale minulý týden 3 góly Baníku, pak 4 góly na evropské scéně, teď 5 gólů Budějovicím. Jo, já si myslím, že Plzeň má za sebou hodně povedený týden a ty 3 zápasy, myslím, že ten malcký soupeř i teďkon teda Budějovice byly soupeři, kterým sedli, protože nejsou úplně nejlepší formě, si myslím, ale to je jedno, Plzeň měla tu kvalitu, ty hry měly, neprosadili se vždycky v koncovce, to jim teďkon vyšlo, takže jsou zpátky sebevědomě a uvidíme, jak se jim bude dařit dál. Utkání načal gólově krásným a pohotovým lobem Ibrahim Traoré. Petře, když se na to podíváme ještě jednou, jak těžké je to v ten daný moment trefit takhle? No, tohle ze stoje. Jsem si jako první chvíli myslel, že to má jednoznačně golma, že už je to dlouho. No, ale je to samozřejmě těžký, ale když někdo má jakoby to postavení dobrý, tak to takhle může dopadnout.